Dámové, pánové, vítejte u dalšího videjka ze hry House of Torment. Tentokrát tu máme pana Plamenometa a přibyl nám týpek, kterýho jsme zachránili z klece, ten, co kouká podezřele, a já jsem věděl, že ho nemáme zachraňovat, já to věděl, protože on mi říká, že budu moc házet i temy do studny, on je tady vytáhne a pak mi je prodá. Což nemyslím, by nebylo jednodušší ho plamenometit a pak si je vytáhnout sami. Ale budiš, tady v bedně byly nějaký věci, tak jsem si rovnou něco na sebe navlíknul a uvidíme, jak to půjde. Já utratím peníze za regen. A No, pick-up range, damage, attack speed, ale to se mi líbí. Kolik máme peněz, vela peněz. Range, ano, prosím, ano. A dám si ten víc regen a nejvíc regen. A půjdeme plamenu metit. Já questy neřešíme. A já bych chtěl jít tentokrát do té první mapky, i když máme otevřenou tady smradozelenou mapku. A jít do té první a všechno tam zabít. Já bych chtěl se dostat dneska na tu 30. minutu a já plám... Ježišmarja, to... ale má to damage? Ale má to asi damage, ale... Tady já si myslím, že attack speed je úplně jistý. My budeme velký plamenometáci. Ale jako má, mi přijde, že má nějaký moc damage, tady pan plamenometák. Crit, damage. Damage? Crity? Já nevím, jestli chci řešit s panem plamenometákem crity úplně, jestli je toto ideální, ale... Ale studna, jo, do té studny můžu házet ty věci, co polútím. Range by byl asi dobrý. Regen zatím nepotřebujeme, zatím to je úplně v pohodě. Jo, bude plamenometi dodal, to je dobrý, to se mi líbí. To se mi líbí velice. A je super, že u toho Barbara se musel klikat na útoky a tady to útočí samo, tady jenom myškou se natáčím. Je to zatím takový vyčilovaný hezky, to se mi líbí. Area damage. No, buď si dáme ten area damage, protože on by měl fungovat. Já myslím, že jste mi u lutišníka psali, že ten area damage nefunguje, ale si myslím, že funguje. Area effect of the angle. Jo, to by mělo fungovat. Zkusíme. Já si myslím, že to funguje. Já si myslím, že to úplně v pohodě funguje tohle, že prostě máme větší ohýnek. Bože, on mě tam pošimral na, nebudu říkat na čem. Jo, tady je ta studna, do které si musíme dávat věci, aby nám je tam nahoře pán vytáhl. No, to je super. My to nalutíme, my to dáme do studny a on tam zatočí kolem a pak nám to prodá. Kdybych ho radši nechal v kleci. To... Area na fire. Tak jo, budeme zapalovat, všechno popálíme. Je to special tady na našeho zapalovače. Mně se to líbí, budeme plamenometit hezky plošně. O to ten plamenomet zakraje, ne, aby fungoval plošně. A já se asi budu držet tý studny, ono nic, ale hele, už mi to ukazuje, že dole něco se vyskytuje. Tak půjdem dolů. Lepší regen. A to je taky asi special pro plamenometáka. Tak barem. Regen a běhání, to se mi líbí. Není nic lepšího, než regenerovat a běhat. Dobře, no tak možná jsou zábavnější věci, než regenerovat a běhat. Hlavně většinou, když běháte, tak moc neregenerujete. Ale no, pan plamenometák očividně ví, co dělá. Já vrtulník, já ohnívej vrtulník. Dobře,
Vem bednu. A ozinky přišly. Ale koukám, že bychom teda snesli víc damage. To snesli bychom vohodně víc damage. Bude muset pobrat nějaký ten damáž. Range. Aha. No tak jdeme do krytu, protože potřebujeme damage. Krytuj. Já předpokládám, že kryt. No, kryt nejsou žlutý čísla, žlutý čísla jsou zapalovací čísla, to je asi spíš nějaká dotka, special z toho plamenometáka. Jo, kostlivec? Dobře, já říkám, že mám malý damage, ale pan kostlivec jde teda velice dobře dolů. Attack speed, crit chance, attack speed, to dáme. Attack speed se mi líbí víc, au. I když útok bude velice slabý, tak bude aspoň rychlý. Tak jako, co už, no. To dokážu žít, já bych si tady rád, au. Oni mě tady vždycky tak jako po to polechtaj. Protože v tom ohýnku teda dělá mi tady ten ohýnek trošku bordel. No, co je tohle? No, bude to střílet projektily ve směru, kam se koukám. A bude to redukovat damage za každý. Pokaždý, když to hitne, má to šanci dát na něj, jakoby, že bude zranitelnější nějaký efekt. Jo, a za každou zranitelnost 5% nahoru, a tak to je asi fajn na bose. Damage, ano, prosím. Víc damage, víc adidas. Ale, Ježíš Maria, proč teď on takhle jsme tady všechny upálil? Tak halo? Au. Takže proč já se od těch ozinek vždycky nechám tam pobodat? Ale, no, ozinky celkem jako mě bolej. A já nebolím je. To je zásadní problém. A když to krytne, jak je to dobrý. Abilitu si vylepšovat nebudem. Aha. Ale my tu multistrike area. Tak budem si vylepšovat tady. Ono, au. Já teď normálně ještě umřu, já jsem chtěl dát půlhodinový run, že konečně dáme těch 30 minut, ale zatím, nevím no, zatím z toho mám takový smíšený pocity, co si budem, je to, já ty ozy tak nesnáším, proč v každý hře jsou ty ozy takové, otravné. A jdem dolů, hele, já chci svůj lísteček, dejte mi můj lísteček. Ale kostrovní, jo, no ale to na ty kostrovny a ty základní nepřátelé, to funguje, to je geniálně, můj plamenometák. To, jo, tohle, hezky to plošní, jako hezky, fakt hezky. Attack speed, area, area damage, to se mi líbí, to se mi moc líbí. Hezky plošně, všechno zapálit, sice nevím, pálit kostry je takové prazvláštní, ale tak to už. Ahoj kotě, můžeš prosím odejít? Kotě se přišlo podívat, mi tak mrklo na monitor a zase odešla, asi tady pálení koster nepřišlo úplně zajímavý. Což je divný, většinou ten třeba Palworld se kočičákům líbil, to jako to chodili očumovat pokémony, kotě ten mikrofon, to nejes mi mikrofon. Kotě, ani mi nešťouchej do mikrofonu, to není hladící tyčka, o kterou... Já se o to nehladím, kotě, já ti tady podrbu. A tady nějaký hrobeček. Ale... Moment, hele, dámové pánové, momentík, já tady musím kotě. Kotě, pojď, já tě nalákám tady. Hele, tady se něco děje. Mám nějaký bordel na stole, hodíme kotě nějaký bordel. Tak, doufám, že... Kotě tam mě rozrušili, že jsem musel, no, ale jo, dobré. Já doufám, že kotě bylo distraktnuto, ale ne, ono se jde zase hladit. Kotě, dávám ti poslední šanci, pak ti donesu do krabice a budu doufat, že tam zůstaneš. Než bych, to ta krabice, když tak nemá víko, jo, to já tady netrápím kočky, že bych je zavíral do krabice, oni tam rádi spinkaj.
A dost často, když je tam položím, tak tam vydržejí, si řeknou, krabice, zajímavé. Ale někdy no, někdy se rozhodnou, že na stole je zajímavějc. Hlavně ty Pokémoni se jim hrozně líbili, to jako jakmile spotli mi ten Palworld na monitoru, tak jako museli to jít hned zkoumat, to bylo náročný chvílema. A tak speed 15%, no tak pojď mi hro, to berem. Jo, tam jako Pokémoni se jim fakt líbili, mě celkem fascinuje, že rozeznávají očividně, co se tam děje na tom monitoru, jo, že to není, že tam něco hejbe a nějak to svítí, ale že já už nevím, co jsem to hrál, ale vím, že tam byl nějaký zlobr a já jsem ho tam mlátil a kotě mi pomáhalo packou mlátit zlobra. Ne, že by mi klikalo myšku, ale klikalo do přímo na monitor. Což je hezký, ale fakt, že jsem už kdysi dávno viděl na tabletu hry pro kotičky. Tak očividně kotičky šikovný, no. To by mě zajímalo, za jak dlouho dojdu k tomu ale. Pane. To se mi nelíbí. Můj plamenomet vám nedává takový damage, jaký bych si asi... Ale jo, dává. Dává brutální. A ještě má na sobě tu zranitelnost. Dobře. Dobře, měním názor. Tohle je ten run. Tohle je ten run, kdy to dáme, protože jako... Možná, teď když mám velice hezký damage, bych mohl dát i nějakou... Ale... Helma, base damage, větší blok, když chodím, blok neřešíme, berem helmu, mě by zajímalo, jak to funguje s tou studnou, jestli jako teď musím přijít do studní a tu helmu si tam vrazit, multistrike, zkusíme. Já potřebuji víc plamenometit. Ale ta studna je dost daleko teda od nás, no co si budem. Takže ono je to asi důvod, ono je taky asi důvod. Jau. No to není důvod, on je to. Ale hej, počkej, já tady nějak nemám damage. Já hrozně nemám damage. Tohle musíme nějak vyřešit. Tady mám hromadu expů. Regen. Berem ten regen, jak potřebujeme trošku žít. Ale jako plamenometíme fakt už pěkně, jako pifá to hezky, jak by to mohlo pifat za víc. To je asi jediný můj taková stížnost, to je na pana plamenometáka, že to nedává úplně damage, mi přijde. Tak jo. Když mi to tady nabízíte, kdo jsem já, abych to odmítl, mě líbit. Dobré, popálíme všechno, co jde. Ale koukám, že ten papírek je fakt nedohlednu. To je takové, papírku se úplně nechce. A on jak je přímo pod náma, tak já ani nepoznám, jak jsem daleko tím, že bych šel, no mohl bych jít trošku ze strany, ale že se to ne... Kdyby byl tady někde takhle do strany, tak když tam půjdu, jak budu podle toho úhlu, jak se to bude hejbat, poznám, jak je to daleko, ale dobrý. Jak je to daleko, ale kostrouni teda padají ze štítama jak nic. Oho, počkej moment. Zas, abych to nezakřiknul. Ale tak ono držet hořící štít, nebo horkej štít, i když jste kostra, očividně není úplně nejpříjemnější věc na světě. Crit bonus, base crit bonus. Ježišmarja, ale vás hodně. A bohužel mé útoky nemají moc range. Což není, ale hodně plošně, jo? To je jako co, ježišmarja. To je geniální. Hej, já ten plamenomet začínám mít hodně rád. Ono to hrozivě plošní, fakt jako brutálně. To je úplně... Movement speed, to by se mi líbilo, tohle nej. No tak jo, tak... Když se mi to líbilo, tak si to i vezmem, ne? A když se mi to líbí, tak... Tam s ním.
Pomoc? Jo, já ten plamenomet mám fakt rád. To je úplně... Ještě si tady zajdem pro ty XP nahoru. Ale to je úplně fakt... Ježišmarja, au. To je fakt geniální. Tohle je hodně geniální. Jako... Štíty jsou jim vážně absolutně k ničemu. No nějaký ten regen, ale my si dáme kryt, protože rádi krytujem. Max hápka bych možná mohl zvednout trošku už. Jo, měl bych tam něco dát do těch HPček, jak mi zase nehejtíte v komentech, že proč dávat všechno do damage, že musíš mít nějaký hápka, pak umřeš minutu před koncem. No možná máte pravdu. Možná, když měl toho damage o trošku víc, tak se to nestane, no, ale tak jako uvidíme. Cítím, že bych asi nějaký ten, nějaký ty HPčka mohl zvládnout. Range. Já plamenometák. Jako ta abilita, co jsem si vzal, tak je asi fajn na bose, na ty běžný nepřátelé mi přijde, že to není úplně ono. Ale teda... Já, au. No, Ozzy a já... Jsou tu Ozzy a já, mě už to zase bolí. Jo, to je boss, bože. Aha. Ale ty bossové hrozy vypadají. Vypadají úplně brutálně. Já nevím, jestli to tou zranitelností z té ability. A nebo o co sakra jde, ale... Když tohle mám rád. Tohle mám hodně rád, tuhle abilitu. Au. Ale fakt jako dobré. Bosové padají rychleji než Ozzy, mi přijde pomalu. A i mě nehitujou tolik jak Ozzy. Ozzy jsou zlo. To si pamatujte. Ozzy v každý hře jsou velký zlo. Crit bonus. Ano, prosím. A fakt by si měl vzít nějaký ty HPčka. Ale, hele, my už budeme blízko tý... já nevím, jestli je to abilita to dole nová. To asi abilita. Ale potřeboval bych k tý studni se pak vrátit, no. Crit, regen a speed. No, tak jo, tak regen a speed se mi líbí. Ono ty max hápka za stolik nepotřebuju, jak ten regen, protože on to není procentuální regen, on je to prostě regen. A pevně danej. A stačí nedostat moc damage najednou a budu úplně v klidu. Což já moc damage najednou nedostávám, si troufám říct. No, to půjde, půjde. Range. Range, jo, dáme range. Budem plamenometit. Já chci plamenometit na další obrazovku. Prostě, že jednou vystřelím a všechno plamenometíme. A Oza mě zase kousla do zadku, no, jak jinak. Jak jinak, zlá Oza. Zlá Oza. Kolik jsme nabrali peněz? 200, no, tak to jsme moc peněz teda nenabrali. A jak, co už, no. A tak spít, no, tak jako. Jaký HPčka. A tak speed, to je on, to chcem. Jo, a ježiš, ty havkové padají. Ježiš, Maria, to je geniální. Dobře, ale je tu boss, který už je mrtvej. Jo, ne, není. Dobře, ale... Je, hele. Akorát jsme tady... Prost Avalanche. To ještě neznám, tak vyzkoušíme. To... Uvidíme, co to... Jo. Prostě ze mě, jojojojo, a Bosando to nějak nevydržel. Force damage, force damage, to se mi líbí. Jo. Ale, no ježišmarja, to je absolutně geniální, tohle, tenhle run to půjde, tenhle run se dostaneme na 30. minutu. A všechny tady poplamenometíme, protože takovýhle damage jsem ještě neměl. Jsem si naprosto jistý. Hej, tak co vezmeme víc. Jau. Dobrý, sice tady máme hrozně vizuálního smogu, takže moc nevím, co se děje. Ale my ty zelený ozičky nějak nestíhám sledovat a pak ťapkám do těch bažinek, co oni vypustí ze sebe. Pek, když umřou. No, hlavně, že to říkám. Ale dobré, no, jak si tady rád pobral ty XPky.
No. Přemýšlím, regen ne. Regen nepotřebujeme. Potřebujeme buď attack speed nebo damage. A my, já myslím, že damage. Když už tam máme ten crit nějaký, tak zkusí. Ježiš, ale tady těch expů je úplná šílená hromada. Ježiš, ale no, to je geniální. Takový, fakt takovýhle damage sem attack speed, pojď mi. Všechno do damage, úplně všechno. Nic se ke mně nikdo ani nedostal. Ježiš, ale to je geniální, tohle teda geniální. Protože vždycky jsem ty psi musel hodně dočovat, mě chodí do takových, co to je, elipsy? Do elipsy? Protože základní školo, pomož mi. Takový dělají točky, no. No, dělají točky. Zůstanem u toho, že dělají točky. Že hafové tady dělají točky. Radši se nebudu pouštět do ničeho jiného, protože očividně to není dobrý nápad. A zůstanem, že hafkové dělají točky. Někdy je v jednoduchosti síla, jako, věřte mi. Ale, hele, další bosando. Pane bosando. Umřete. Ale pan bosando tady má... No, pan bosando už je mrtvej. Takže... Jo. OK. Pěkný jde. O, co to je? Každý pich sekund sumune impa. Tak budem sumunit impy. O co jde? A teď si rád hodil do studny, já chci sumunit impy vždycky. Já chci být tady master summoner. Již bylo by to super, kdy tady byl nějaký nekromant postavička. Já popravdě, já přiznávám, já jsem nekoukal, co je tady za postavičky, takže se necháme překvapit. Force. Upgradeuje všechno. Tak. Jo, tak se upgradenem. No tam píše, že upgradeuje všechny útoky a ability různýma způsobama, tak... Jau, ale tady nás něco hodně po to poňamkalo. A to takže hodně. Ne, nechte mě. A dobré. Ten damage je fakt plně... Jako to je labůžo, to je velký labůžo, tohle. Pak si to užívám. A jak vezmeme ten regen... Jo, ježišmarja, my máme nějak malo hapeček. Jsme nějak stáli... stáli v blbostech, co jsou moje impové, proč pálím své impy. Já teď si říkám, co mi to je běhá tak rychle za chobotka. A to je můj imp. Dobře. Teď bychom se potřebovali dostat k té studni, no a neumřít tam po cestě. To bylo super. To bylo hodně super. Area base crit. No. Pojď mi, hro, pojď mi. Popálíme všechno, co jde. A... Já se bojím, že bych měl pospíchat k té studni, jak to tak jako, kdyby se stala nějaká nehoda a já jsem umřel, tak by bylo fajn si hodit ty věci do té studně, no. A studno, jak si daleko? Ale soudky? No jo, štíty, no to vám k ničemu moc není, kluci, jako... Já si myslím, že jako dobrý pokus, ale snívaj dalej. Aha, ale tak oni vyslali ozinky, no, tak to už je horší. Ozinka není kámoš, ozinka je žrádlo. Jo, jsem vám chtěl říct, na Netflixu je teď nový seriál, bohužel zase vychází co týden, tak jeden díl. Je to asi anime, já nevím, jestli je to anime, on je to jak D&Dčko, tam je prostě je to animovaný, je tam parta hrdinů, který procházejí dungem a přitom jeděj všechny enemáky, co potkají. Je to prostě o tom, že jak kdybyste šli prostě nějaký dung a tam prostě každou potvoru, co zabijete, tak jste sežrali, aby vás to boostlo. A je to vtipný, já jsem zatím viděl asi dva díly, protože mě prdělo, že to vychází po dílu. To mě hodně prdělo. A já to nemám rád už, jako dneska už mě fakt nebaví seriály, co vycházejí
co týden to díl. Mě to znechucuje ten seriál hrozně. Jsem nějaký zíčkaný a navíc jsem si, že by to mělo vycházet prostě celý. Nebo aspoň po nějakých, že třeba jeden týden vyjde 4 díly, druhý týden 4 díly. Jo, aspoň pro nějaký bloby, že když chci koukat, tak mě nechte koukat, sakra, ne? To... Není to televize klasická, tak... No, ale to je jedno, a je to fakt vtipný zatím. Ani nevím, jestli je to anime, nebo je to animovaný, jako těžko... Nevím, jak je v tom, jako jaká je definice anime, to jste po mně chtěli moc, ale kočko, holky tam nejsou, ani velký dinglající se přednosti slečen tam nejsou, takže nevím, takže to možná špatný anime, tak nevím. Ale něco to dělá a já tady umírám, já se je rozkecal o seriálu a protože mi mě trefujou těma boltíkama, já málo chodkám. Já moc kicám a málo chodkám. Pak tady chcípám, no. Ty bláho, tak jestli v tomhle ranu umřu na to, že fakt jsem si vzal málo HPček, tak budu hodně smuténka. Proč jsem to zase dostal tu ránu? Co si děláte ze mě srandu? A to není o tom, že mám málo HPček, takže jsem nedočnul snad jako jedinou ránu od nich, ale hele. Už jsou další animáci a tady to vypadá, je to už vypadá líp, tady žádný bolty na mě nelítají. Takže tady, když se budeme točkat, tak bychom to, au. Ale HPčka, nějaký pentagram, nevím, co to dělá, něco to, ale. Pane boss, nechte mě. Já nevím, kde je, tady je, už mě trefil, to víš, že jo. Kde je ten boss tady? Flame Strike. Zkusíme, no, on je to prej namílí, ale tak když se k mě někdo dostane, tak třeba to jako plácne. No, to něco dělat bude. Damage, base defense area. Tak si dáme defense, no, protože dostáváme fakt jako randály, tak zkusíme. A damage máme brutální, jo. Damage teď nepotřebujeme boostovat, damage je úplně v klídečku. Teď potřebujeme trošku zregenerovat ty hápka, aby jsme se dostali do klidu. Jo, teď půjdem do těch hápek. Půjdem trošinku na jistotu. Pak nechci riskovat tenhle run kvůli tomu, že budu zbytečně YOLO. Hlavně by se mi to dali hrozně sežrat a nechce se mi to číst. Já ti to říkal, že si máš brát ty HPčka. Ale ty bláho, ale tohle fakt super. To hrozně dostávají. Force area. Area víc plamenometit. Větší plamen. Ježiš, ale to je fakt... Je to super tohle, je to super. Kolik dokonce? 10 minut. 10 minut musíme ještě vydržet. To... Range. Já si myslím, že tohle bychom mohli dát, jako... Já vím, že jsem si to myslel i o těch ranech předtím, ale teďkon je tady vidět fakt brutální damage oproti předchozím ranům. Jo, to je to extrémně vidět. Jo, jako to, co... Jo, ale ozinky pořád bolej. To víš, jo. Dáme si ten regen. Ať to letí nahoru. Již ozy, ale běžte pryč, vy. Jej. A ty ozy tak nesnáším. Už mě se koušou. Nikdo se ke mně nikdy nedostal, akorát ozy. To je fakt hrozný tohle. Další ozinky, no, ještě mi tady udělíte bordel na zemi, to je ono. To přesně potřebujeme tady, abyste mi dělali. To teda ne. A zkusíme tohle. Jako přece jenom na toho bose by to nemuselo být špatný, že to dává ty staky, jako sice bosy celkem zabijeme zatím dobře,
Ale co já vím, kdy přijde nějaký boss, co bude proti tomu svému umírání protestovat víc, než ty před ním. Nebudeme riskovat. Je, hele, tady něco je. Co to je? Oho. Ježi, no tak tohle bude macatý. Tohle bude hodně macatý, vám říkám. Force? Attack speed, defense... A zkusit tu base defense trošku. I když myslím, že toho defu jsme už nabrali dost, teda že už nepotřebujeme žádný defense a půjdem do útoku, půjdem zase boostnout damage. Já jich ty kryty chtěl poboostit, to bylo super. A nebo budem pálit víc zo strany, to se mi taky líbí. Já bych se chtěl dostat tak, že tu areu budu mít takovou, že budu, že vypadám dopředu a budu pálit kolem mě. Že prostě zepředu, zezadu. Tak ví to, když se rozkašlete, u toho si prdnete. Tak něco takového bych tady rád docílil. Já doufám, že se chápem, protože to zní fakt divně, to jsem právě řekl, ale já myslím, že se chápem. Že jo, že se chápem, prosím, chápejme se. Tak jo, dáme nějaký oslý můstek, ať tady jako, to se mne, ooo, oh, base crit chance, no, co jsi ty za pána? Házíš na mě kuličky, no tak to doufám, že neumřu, protože nejsem schopný dodžovat, protože jsem úplně retardovaný, ale on je skoro mrtvej, tak to je dobrý. Naštěstí ho to hodně bolí, takže já jsem dostal ječí v zabít liče, já předtím jsem ho nikde ztratil v tom ranu, nebo jsem se nedostal takhle daleko, tady poprvý. Možná jsem se nedostal takhle daleko. Kdybych já si to pamatoval, tak očividně jsme ho zabili poprvé, když tam vyskočil Achieve. Tak tady poberem všechno. Čepice, no. Co je to? Health a defense. No. Potičky a base damage. Base damage asi fajn. Asi určitě lepší než ty impové. Jako... Ne, vůbec netuším, jestli ty impové něco dělají. Možná na konci, až umřu, teda až to dohraju, tohle kolo, až to vyhraju všechno, tak mi to myslím napíše, co dalo damage. A já si myslím, že ty impové jsou úplně k ničemu, těch pět impů, co tady běhá. Au! Jo, tam jsou ozy schovaný ještě v těch pejskách, no tak já se divím, co mě damageuje, no tak co jiného než tady ozinky. Otázka je, co já si teda pošlu do té studny, protože já předpokládám, že to musím ze sebe sundat a narvat do studny a on to vytáhne, což je takový, tak já jako nevím. Ale ježišmarja, to je tak krásně pálí. Jak jsme na tom s časem? 6.30, to je krásný, tak krásný. Zatím všechno vypadá dobře, HPčka máme maxnutý. Já myslím, že se nemůže nic pokazit, když nepřijdou ozy nebo nějaký projektily, kterým bych musel uhejbat. Ne, já jsem právě vymyslel svůj nemesis. Ozy, co budou střílet projektily, kterým se dá velice jednoduše vyhnout. To myslím, že bych mohl surrendnout jako nahned. Kde je ta studna? Hro, dám studnu. Aha, kostí civy, ale to moc nevydržíte. To, ježišmarja, snad mi nenapíšou jejich odbory, že jsem byl až moc krutej na kostlivce. Protože tohle je fakt jako šikanování slabších, tohle byste dělat neměli. Ale já si to užívám. Jako vůbec nezvládaj. Nos, jeden achieve za druhým, to je absolutně krásný. Ježíš Mariano, tak jde úplně výbordelně. Doufám, že mi zase minutu před koncem tady šíleným způsobem nenatrhnou záděl. No, to bych velice nerad. Protože ta hra je toho velice schopná. To, co si budem... Já bych se tomu ani nějak extra nedivil. Já bych se tomu ani nedivil, kdyby mi tady minutu před koncem na mě skočili a řekli, tak to teda ne, hošánku. A ubili mě. To by bylo vtipný. To bylo fakt vtipný. Ale já bych se on co nebavil teda. Vy jste se možná bavili vy, no vy byste se určitě bavili, protože
Nikdy jste pěkný hádi. Tak pěkný hádi. Ale já to chápu. No, tak je tam regen, jsou tam vylepšení ability. Uvidíme. Uvidíme, ale ten damage je... Blaho, a můžete mi přestat dávat ty ječívy. Já tady jenom jako chodím dokola a zabijím kostlivce. To přece není tak složitý. Toto mi nemůžete, nemusíte dávat jeden ječív za druhým, ale asi jsem fakt hustej. Když to zapíšu do deníčku, že jsem dostal 3 ječívy během minuty, že je to můj tady herní jako rekord a úspěch, že to budu vyprávět vnoučatům za kolik let, za hodně, za 40 třeba. Ne, pojďte kluci, když bych rád k té studně, přeci jenom. Ale ta peněz moc nemám, jako těch 500 peněz, to je dost trapný. Já doufám, že se to pak jako hodně napumpuje, až skončí tahle mapka, protože to je zatím jako hodně o ničem. Ano, ozinky, no, to víte, že jo. Ozinky, běžte dopryč, jo? Děkuju. Já ozinky nerad. Já si myslím, že už bych mohl být celkem blízko té studny, ne? Nebo? Hro, nebo máš jiný názor? Au. No, Ozzy a já zase dostanu damage. To je... To... Nemám slov, nemám slov. Prostě Ozzy jsou zlí a oškliví. A nemají rádi moje bezchybné rany. Naštěstí tady není... A, studna, super. Jak to funguje? jeden item a budu si ho moc od něj koupit, no. To je super. Teď co tam pošlem? Asi tu helmu, co? Dobrý, a to je takhle na jedno použití, no tak jo. Tak jo, ne, že ta helma by byla nějaká úžasná zrovna, ale lepší než žádná, jako. To byla asi lepší potom, ta studna. Já jsem hlavně rád, že jsem ji teď vyzkoušel, že víme, jak to funguje, že jenom jeden item se tam dá narvat. Protože pak mu asi dojdou síly na to vydělávat peníze. Nebo já nevím, takové jako... Já myslím, že vytáhnout jako helmu ze studní není zas tak hrozný. Pokud to teda není třeba pár kilometrů, co ta helma jí musí táhat nahoru. To bych možná i pochopil, ale jinak... Já si myslím, že je mi línej. Movement speed není, co bych chtěl. Nějak nejsem spokojen s nabídkou talentů, musím říct. Nebo těch abilit, co dostávám teďka. Jau. A bude tu... Ale tady je ručička, ono to vypadá, že je to blízko, ta ručička. To nabírá XP přes úroveň, si myslím. Přijde mi, že podle toho, jak se hejbe na tý, tady na tom náhledu, tak je to hrozně blízko. Nebo se hrozně pletu. No, 2 minuty do konce. Tak budem doufat, že... Ale jo, ta ručička bude blízko. Mě hezky boostne, to mě... Ježišmarja, to je dobré. Ty XP teďkon, když to do mě napumpuje. Jsem zvládnu dojít teda, jo, to třeba je dál, než to vypadá na první pohled. To bylo nemilé. Koukám, že tyhle havkové už celkem vydržej, jako to... mi tak za stolik nelíbí tady páni. Máme 1:20. Levely nám už moc neskáčou teda, co si budem. Se to trošinku jako zastavilo. Ale zvládnem procházet tady havkama, to je zatím, no, ale tam zelený Ozzy, no, to mám radost, teda, hro. To mám radost. Mhm. Mám nějaký pekelný buffík, nevím vůbec, co to dělá. Force, ano. Force na vás! Použij sílu luku! A použiju sílu. Síla věčného ohně. Po svatého ohně, jak si to může pojmenovat. Já myslím, že to bude svatý oheň. To se mi líbí, svatý oheň. Já použiju svou sílu. Ježíš Maria.
vlastně začíná být. Mně přijde, že tady chodí teď všichni týpci jako všechny druhy potvor najednou. Než naše divý ozy, což je dobře. O, ty já nemám rád. Než bych měl nějaký ozy rád, ale šediví jsou hádí jako extrémní. Ale jsme u ručičky a to zvládnu, no tak pojď mi. A 14 sekund do konce. A mě bolej. Regen. Nebolte mě. Musíme projít. Jo, tady není kudy projít, tady všude zeleno. Au. No, protože oni po mně střílejí nějaký ošklivý věci. Kolik tam je? Já tam mám achieve ze Steamu. Ukaž to. Zmiz achieve, já chci vidět čas. 3 sekundy. Uhu. A teď se něco stane. Co se stane? Nic se nestane. Aha. Můžete mi říct, jak tam mám něco vidět? Aha, super, no to... A bože. Aha. Klape, ale já přes tebe fakt... No spíš přes sebe, přes moje plamenometění, nevidím moc ty tvoje abilitky. Co si budem, jako... To se mi nepozdává. Víš, ale dobře, to dáme, to je pohoda. Doufejme, že je to pohoda, ne, lepky ne. Ne, lepku ne, já jsem v tom neviděl, pomoc. Au. Regeneruj. Ale teda chvíle má tady něco, jako vidět, co dělá za ability. Ty lepky mi hrozně podle mě nakládají. To není úplně příjemné. Aha. A jo, to dáme. To je jasný kill, to je pohodička. Já to je udočuju. A pálím. Aha, proč se sednul z prasátka a ty tady na mě dělají. Wow. To není fér, že ten boss má druhou fázi, to je tak... Au. Ale tohle je hrozný moje neumětelství, tohle je úplně tak easy boss. A, no to říkě. To je až nepěkný, co já tady provádím. Jau. Myslím, že ty HPčka si budu dávat víc, protože tady něčemu uhejbat mi fakt nejde. Ale týpeček je vybitej. Juchu! Asi? Dobré. Tak jsme konečně dokončili úplně asi na full první úroveň. A koukám... Že damage plamenometem byl krásný, damage ledem byl naprd. Tohle nakonec dalo velký damage. Impové 400 tisíc z jednoho itemu asi není úplně blbý. To je super. A flame strike byl úplně k ničemu. A taky jsem se vzal hodně na konci, jako já vím, ale... A dobré, tak jsme to dali. Dámy a pánové, výbor, ale... Ty jsi, Claire, ještě na to se těším. Magic a mílíčko, no tak to už se netěším. Ale ne, dobrý, tak jo, já doufám, že se vám videjko líbilo, že jste si to užili stejně jako já. Moje plamenometění, proč se nehybeš, jo, protože já používám špatný tlačidlo. A doufám, že se vám videjko líbilo, jestli jo, hoďte tam like, koment, odběr, já budu moc rád, pomůže to kanálu. No a uvidíme se příště tady u pana Klerika. Tak jo, zatím. Ciao.